Tak, teď vám ukážu spojení jednotlivých motivů. Jde nám o to, že když máme ten proužek dostatečně dlouhý, tak potřebujeme vlastně celkem sudý počet komponentů, aby se nám vytvořil kruh. Takže takhle to je k sobě, to je lichý počet a tím posledním komponentem my to vlastně spojíme. Takže zasuneme si poslední dílek, přesně jako jsme to dělali předtím, to je jednodušší strany. Ty vnitřní části si takhle vytáhneme. A vlastně to, co strčíme do toho, ty části zasouváme přesně tady do prostředka. A ty konce vlastně zasuneme zpátky do těch míst, kterých vycházejí. Je dobré si na tom konci udělat takovou špičku, s tím se nám trošku líp pracuje. Není to těžké, je to spíš taková piplačka. Pokud děláme, pracujeme s menšími motivama, můžeme si pomoct třeba pinzetou. Takže ten motiv takhle vezmeme, zasuneme přesně do prostředka. A tady vlastně tenhle konec. Nám skončil v tom proužku. Máme jednu část, teďka vlastně tu druhou zase zasuneme ji tady prostředkem a pak vlastně skončíme tady v tom. Takže zasuneme.